Zdravíčko, zdravím vás ze sluné Minecraftie. Dnes máme hezký slunečný den, teplota vzduchu 23, teplota vody 20, den jako stvořený pro kopání v zemi. Dnes se budu muset najíst, jak se tak dívám. A přetavíme to železo, které jsem vykopal minule. A pak se vydám do podzemí, v ideálním případě objevit nějakou jeskyni a v té jeskyni potvory a taky nějaké suroviny. K tomu jídlu. Když se podíváte dolů doprostřed, kde je ten panel pro rychlý přístup z 9 políčky, tak nad ním jsou vlevo srdíčka a vpravo to je kost s kusem masa. Srdíčka označují zdraví, stav mého zdraví, a ty kosti s masem, to je hlad, nebo sytost, spíše naopak je to sytost. Když je to plné, když je všech 10 plných, tak jsem syt a nějakou dobu mi ta sytost vydrží. Podle toho, co dělám, jak moc se hýbu, skáču, bojuju a podobně, tak mi vlastně začnu mít hlad po nějaké době a začnou mi ubývat tady ty, budu tomu říkat stehinka, že to jsou kuřecí stehinka. A ubývají, až ubydou úplně, tak začne ubývat zdraví. A zdraví ubývá, až zbyde poslední půlka srdíčka pro normální obtížnost, na kterou hraju. A tak to zůstane, takže neumřu, poslední půl srdíčko zůstane, ale pak stačí už jenom, aby mě něco kouslo, abych skočil z větší výšky a podobně a je po mně. Takže musím jíst jídlo, které mi doplňuje ty stehínka, doplňuje tu nažranost. A zase naopak, když jsem nažraný doplna, nebo maximálně, když chybí jedno stehínko ještě, tak v případě, že mám zdraví poškozené, tak ono začne přibývat a doplní se zpátky na plné. Takže když nemám žádné stehínka, začne zdraví ubývat a když mám naopak všechny stehínka, plus minus jedna, tak zdraví přibývá. Nejdřív zajdu přetavit to železo, udělám si z něho železný meč a půjdu na stejky. Stejky zatím nic netuší a pasou se. Na tavení železa potřebuji pec. Na pec potřebuji kámen a kameny mám jenom 6 kusů a já potřebuji 8. Takže si vezmu krumpáč a se běhnu dolů do sklepa. Ještě přitěžit aspoň 2 šutráky. Trošku toto rozšířím, když už tu jsem, tak už pokopu. Tak a teď záleží, klidně si můžu udělat pec tady. A že by? Bude jednodušší, nemůžu, protože potřebuju ten pracovní stůl, abych pec mohl vytvořit. Tak si to i můžu udělat samozřejmě i pracovní stůl. Na to mi stačí 4 prkna, prken mám 23, jak vidíte dole. Takže taky by to šlo v pohodě. Ale já si tam zajdu. Je to otázka, jak si to kdo spočítá. Je, dveře jsem nezavřel. A postavím si pec tady, ať to mám všechno pohromadě. Pec vypadá takhle. Taková prostě krabice z kamení. Pec si někam postavím. Zde. A vstoupím-li do pece, tak tam má takovéto rozhraní. Sem dolů se dává palivo, sem nahoru se dává ta pálená věc a tady se objeví výsledek. Už nebudu potřebovat dřevěný krumpáč a můžu ho použít jako palivo. Takže si nachystám železnou rudu nahoru, mám jich 5, budem to sledovat, na kolik mi vystačí ten krumpáč. Krumpáč zmizí a změní se na plameny. Plameny klesají, šipka se naplňuje a po naplnění šipky jeden ten objekt je hotov. Aha, takže krumpáč stačil na jedno železo.
můžu použít uhlí a jedno uhlí je na 8 kusů, takže když teď použiju uhlí, přetaví se mi 4 kusy železné rudy a 4 potenciální kusy z toho uhlí se nepřetaví, jakoby se vyplýtvají, protože to uhlí dohoří, prostě to jeden kus uhlí. Tak já si tady připravím jedno uhlí, aby to bylo vidět, dám ho sem, ono okamžitě vlastně zmizí, hned se převede na ty plameny a ty plameny budou pomalinku ubývat tak, aby vydrželi na 8 takovýchhle předmětů nějakých. A já abych využil ty poslední 4, které tam zůstanou vlastně nevyužité, tak si připravím písek a hned ho tam vrazím, jakmile to dopeče. Teoreticky by mi to, pokud to stihnu rychle, tak mi to stihne 4 písky přetavit a z písku vznikne sklo. Sklo se dá použít do oken, můžete si udělat průhledy, vidíte ven a zároveň na vás nemohou potvory. A poslední blik, dám tam písek, vytáhnu a mám 5 železných ingotů. To tady zatím můžu nechat, to bude dál pokračovat. A díky 5 železným ingotům, to je kamenný krumpáč, že ano, ano. Si vyrobím, to by mělo být akorát, ze 3 je železný krumpáč a ze 2 krátká rukojeť plus 2 je železný meč. Tak, když už tu jsem, tak si představíme další užitečnou krabici, pomůcku, tak jak jsme měli pracovní stůl a měli jsme pec, tak si vyrobíme bednu. Opět myslím si, že stejný styl, ano. Do kruhu, předtím to bylo kamení, to byla pec, když to udělám ze dřevem, nabídne mi to truhlu. O, truhla, nikoliv bedna, dobrá, dobrá. No a truhla je, jak se dá tušit, věc, do které se dávají věci. Pardon. Kam ji dám? Já si tu udělám naproti další takový pracovní výklenek. Blum, blum, blum. Nabral jsem pískovec, umístím truhlu, když do ní vlezu, tak ona se otevře a mám 27, 3x9, 27 pozic, do kterých si můžu naházet věci, které sebou běžně nepotřebuju. Trocha kamení na různé stavby po cestě, když potřebuju schody nebo něco podobného, případně hlína, která se rychleji odstraňuje potom, když to chci jenom dočasně. Trocha prken, abych si je mohl převádět na případné tyčky a násady a tak dále. Meč, krumpáč, lopata. Tak, tady jsem se zbavil těchto věcí. Důvod je mimo jiné ten, že teda mám, že jo, omezenou nosnost, tady se mi to může zaplnit a pak potřebuju si odložit nebo vyhodit, ale to je škoda. A další věc je, že když zemřu, tak ze mě všechny věci, které jsem nesl, vypadnou. Leží tam někde, kde jsem zemřel. Já se objevím zase na začátku. Teď záleží, jak daleko jsem zemřel. Ty věci tam vydrží, myslím, že 5 minut. Pak zmizí, prostě rozplynou se. Takže pokud zemřu někde dostatečně daleko od místa, kde se znovu zrodím, tak tam nestihnu doběhnout a ty věci už pozbírat. Tudíž, když jdu do nebezpečné akce, mám truhlu a do truhly si uložím vlastně své cennosti, aby když mě zabijou, aby se nerozsypali tam, ale zůstali v bedně. Tak, tady už je zase noc, sakra, a já musím jíst, ale to teď nemůžu, protože tady jsou pavouci a creeper. Tak zkusíme trochu akce a půjdu v noci na krávy, abych měl stejíky. Ti nepřátelé většinou mě uvidí na vzdálenost 16 kostek. Když se k ním nepřiblížím blíž než na 16 kostek, ještě mě nevidí, tak by mě neměli pronásledovat. Naopak, když už mě pronásledují, když už mě uvidí a povede se jim mi utéct jim dále než na těch 16 kostek, tak přestanou pronásledovat. Slepice tlačí slepici, hele. Koko. Vypadá to dobře, tady leží vejce, 2 od slepic a už na mě běží zombie. Zombieho jsme ještě nebrali, pokud si pamatuju. Já to zastavím, abych vám to mohl vysvětlit. Zombie je, na toho jsem zapomněl, zombie patří právě k těm základním potvorám. Pavouk, kostlivec, creeper a zombie. Zombie je takový filmový zombie, tudíž je poměrně pomalý. Jenom vrčí a jde prostě přímo za váma. Hloupé stvoření,
kterému se dá poměrně snadno utéct, nebo se dá snadno zabít, protože prostě jde pořád přímo proti vám, takže stačí stát a sekat ho mečem a toč je on po každém seku je odhozen kousek dozadu, takže vám stačí prostě párkrát doseknout a je po něm, takže pojď si pro mě zombíku. Buď sekám mečem jakoby rychle mačkám. Vypadla z něho věc, která se jmenuje zhnilé maso. No, tak to se mám teda. Zhnilé maso. Tak. A potřebuji se dostat ke krávě, nejlépe tak, aby mě neviděl žádný zloun. Další, a nebo můžu sekat tak, že vždycky seknu jednou, vyčkám přesně v té správné vzdálenosti a pak seknu. Zase s něho vypadly nějaké ty kuličky se sbírají. Další zombie mě uviděl, nikdo nejde. Pojď zombíku, můžem si s ním pohrát a například ho, a tam je skeleton, tak si s ním pohrát, chtěl jsem ho navést na kaktus. Zase zhnilé masíčko. Tam pobíhá skeleton. Kostlivec, kostě. Další pravidlo o vznikání příšer ve tmě je to, že nemohou vzniknout blíže, už mě byl creeper, tak si zkusíme. Jo, vysvětlím posléze. Tak tady máte demonstraci, jak funguje creeper. Creeper funguje tak, že jednak je mrcha tichá, takže ho neuslyšíte. Výjimečně teda většinou, a to byla kráva. No pojď, výborně, jde mi v ústady, ty dostaneš mečem. Tak, vypadl z ní steak a kůže. Někdo uviděl, byl jsem moc, další dva zombíci. Teď si nevím, jestli jsem to dořekl, že se nemohou zhmotnit zlouní blíže než 24 kostek od vás. Takže nikde, už se budu vstupovat, co nikde. Pavouka, tak ty zabijem a ještě do toho dva další zombíci. No, tak máte akce požehnaně. A jak vidíte, dole srdíčka už je párkrát kouslí. A to je vlastně zranění a odbývá z něho zdraví. Tak. Takže 24 kostek, blíž než 24 kostek se nemůžou zhmotnit. Tudíž, když tu teď budu stát, tak se budou objevovat nejblíž v okruhu 24 kostek daleko. Přitom víme, že vidí do vzdálenosti 16 kostek. Začnou mě pronásledovat, když jsem blíž než 16. Takže na první pohled jsem v bezpečí, jenomže oni se zrodí tam daleko za tou hranicí 24, ale potom bezcílně bloumají a může se stát, že ji překročí směrem ke mně a dostanou se blíž než na těch 16 a pak už mě uvidí a už jdou po mně. Takže to, že se nemůžou zrodit bezprostředně blízko, ještě neznamená, že se nemůžou blíž dostat. Tam, jak vidíte, bude problém, až se budu chtít vrátit, tam už jsou dva kostějové a jeden creeper. Creepera jsem ještě nedořekl, jak vlastně funguje, ale ještě chci krávu. A myslím, že mě teď uvidí. Tam, tady ta trojice. Tak. Kostěj, ne. Stihl jsem mu utéct za těch 16. Za hranici 16. Kolik mám stejků? Mám dva stejky, to je málo. Jeden stejk mi vrátí tři stehinka a mě jich teďka chybí ještě o jeden víc. Vejce jíst nelze, vejce má jiný účel. Sakryš. Hladovým. Noc, jak jsme na tom s měsícem, tam je, no už jsme za půlnocí. Zdá se, že tu potvory nejsou, tak pojď ještě krávu, pojď. Tak, šikovně. Jak jsme na tom, tři stejky, tak ještě jeden. Oni z nich ty věci vypadávají náhodně, takže ne vždycky pět stejků. Teď vypadly dva z té jedné krávy. Teďka uteču zombímu. Zombie je pomalý, a to ještě neběhám, tady můžu stisknout, neběhám proto, že mám hlad, když mi zbyde méně než nevím kolik toho hladu, té sytosti, ajajajaj, tady to je moc natěsno, bude střílet, au, dostal jsem šípem, au, a druhým, zdrhej, au, tak, no, teď tu přijde, ale marně, přes dveře nemůže. Tak já si je otevřu a dám mu ťavku. Au, trefil mě ještě. Tak.
Zbyla z něho kost tradičně. Tak. To bylo akce, co? Lepší, ne? No a teď si ty stejky musím... Jo, takže stihlo to vyrobit 3 skla. Z toho jednoho uhlí a stejky si chci opéci. Syrový stejk. Jedno uhlí. A pečeme, pečeme. Ještě mi zbývají 2. 2 kousky si to schovám. Do bedny si zatím schovám. Vlákno, pavoučí oko, to vypadlo z pavouka. Šípy padají z toho kostlivce, protože ten má luk. Další kost, vejce, zhniloš, kůži nepotřebuju, semínka. Ty vznikly někde tím, že jak jsem tam kolem sebe sekal, tak jsem posekal trávu. A z trávy občas vypadnou semínka. Ani sklo sebou nemusím tahat. Tahám sebou písek, tady to můžu sloučit. Tak. Ještě jsem něco tady chtěl, už nevím, co jsem to, proč jsem to. No, dobrá. Tady to hoří, tak a mám 5 čeho? Jak se to zove? Propečený steak, medium rare. A teďka si to vyberu dole v proužku. Pravé tlačítko myši a bude chroustání. Doplnilo mi to, myslím, že to doplňuje 3 stejinka. Zkusme, teď chybí 4, dám si další stejk. A tak jsem doplna. A ty sledujte srdíčka, měli by začít přibývat. Jo, pomalu mi to vrací zdraví, protože mám plné zdraví. Plnou sytost. Tak, tím jsem to tak nějak pořešil. Ještě bych si mohl vyrobit... No, lopatu zatím s tou dřevěnou vystačím. OK, takže je tu den, blíží se den, můžeme se podívat, jak budou planout zombies. Zombies hoří. Creeper mrcha nehoří a zombies a skeletoni, zombies a ti kostlivci hoří. Pavouci, jak jsem říkal minule, ti se stanou pouze hodnými. A tam už hoří, hele, hořící zombie. A jdou si za mnou a slyším tohle hořící umírající kostlivec, než to mi dojde, tak možná umře. Ne, a ještě mi chtěl kousnout, ale mám plnou sytost. To je zvuk, že osoby umírá vše po něm. Pojďte si ke mně, aspoň zase to stihl. Tak, můžu pozbírat to, co z nich zbyde. Ráno se dá poběhat trošku po okolí. A v místech, kde byli kostlivci či zombies, tak po nich zůstanou tady ty, tady je vidíte, po, ale creepři, jak jsme říkali, ti nezmizí, zdrhejí, bum, zas to vybouchlo, toho jsem dostal. Z creepera, když ho trefíte, tak vypadává střelný prach, který se bude, kterým jsem si zatím moc neoblíbil teda, ale něco s tím časem vymyslíme, až ho budu mít víc. Tady byl kostlivec, zbyli s něho kosti a šípy. Šípy se hodí, až budu mít luk, protože je budu moci střílet. Budu mít taky dálkovou zbraň. Blbé je, že jak ti creepři vybuchují, tak po nich zůstávají takovéhle lochny, které stěžují pohyb v terénu. No, tak jsme si poběhali. Myslím si, že půjdu kopat. Najdu nějakou jeskyni a v ní příšery zase a bude akce. Zase jsem tam teda nazbíral věci, takže si otevřu truhlu a opět se jich zbavím. Když držím shift a kliknu na to, tak se to automaticky přesune vždycky buď tam nebo zpátky. Když držím shift teďka, tak se mi to hodí do inventáře, když držím shift teďka a kliknu, tak se mi to hodí z inventáře do bedny. A přiřadí se to tady jeden shift, tady je druhý. Držím shift, klik, skočil tam a přiřadil se kam má. Střelný prach tu ještě není, tak si založí nový. To se přidá. A cvejky si vezmu sebou na výpravu, kdybych měl hlad. Tak už teda jdem kopat konečně. Zavřel jsem dveře, aby tu na mě nikdo nemohl. Slezu tady dolů, vyberu si krumpáč a budu pokračovat v kopání. Budu dělat schody dále. Je možné, že budu kopat, až se prokopu do nikam a nic nenajdu. Ale asi bych to označil jako pravděpodobnější, že najdu nějakou jeskyni. Už je zas dost má, plácneme tu pochodeň. Louč vlastně tomu říkají. A
Jo, jak hluboko můžu kopat? Ten svět kostkový má celkovou výšku 256 kostek. Dole, úplně dole, na pozici 0, na vrstvě 0, je takzvaný bedrock. No to vlastně asi neuvidím český překlad, protože ta kostka se nedá vykopat. Bedrock je právě konec všeho, to je prostě dno, neprokopatelná kostka a úroveň 0, když to budeme počítat od spodu. A postupně v úrovni 64 je hladina moře, v úrovni 127 jsou mraky a v 255 končí obloha, je tam strop a výš už se nedá stavět. Takže když budu kopat a nenajdu žádnou jeskyni a budu furt kopat, slyším vodu. Budu kopat, tak při nejhorším skončím na úrovni 0. Slyšíte vodu? Používám sluchátka k Minecraftu, protože sluch tu hraje dost důležitou roli. Já si dám zase další, už poslední dvě pochodně. Sluch tu hraje důležitou roli, on je to stereo, takže se dá zaměřit otáčením ten zvuk teďka. Chodí tu pavouk, slyšíte ho? Opět jeho malé nožičky a skřekot. To pravděpodobné a vodu slyším. Jak se tak otáčím, tak ji slyším tady někde přede mnou, bych řekl. A to jsou všechno příznaky, že tam je nějaká dutina, že tam je nějaký prostor. Je tam pavouk, je tam voda. Opatrně zkusím radši z větší dálky to kopat teďka. Tak, schodík, schodík. A řekl bych, že je to hlasitější, voda teče stále více. A to je poslední louč. A tenhle zvuk je jeskyňový zvuk a je to hlasitější, voda je hlasitější, pavouk je hlasitější, plus jeskyňový zvuk zazněl ještě. To je zvuk, který zazní, když jste prostě blízko nějaké zase velké dutiny v podzemí. Takže podle toho jdete si takhle po povrchu, stromečky, čicháte ke kytičkám, obdivujete včeličky a zazní wow, wow, wow. A vidíte, že tu někde pod váma, plus minus, je veliká jeskyně. Vytáhnete krumpáč a jdete na to. Takže tak, ale došly mi pochodně, takže si vyrobím další na pochodně, naštěstí stačí malá výrobna, kterou mám vždycky sebou, takže se člověk nemusí vracet k nějakému stolku kvůli pochodním, když je na výpravě v jeskyních a dojdou mu pochodní. A teďka byl slyšet netopír, další příznak existující jeskyně, hele, tak tu ji máme a hned jsou tam pavouci. A já nepanikařím, protože pavouci jsou širocí dva. Takže dírou 1x1 neprolezou. Jsou vysocí 1, na rozdíl od těch například právě zombies a creeper a kostlivec. Jsou vysocí 2, ale širocí 1, takže ti projdou na výšku, když to pavouk ten neprojde na šířku, on je široký 2. Což mi umožňuje pravděpodobně pohodlně takhle přes tu díru zabít. Ještě tam byl jeden, tu je za rohem, dosáhnu na něj, dosáhnu, no pojď pavouku, neskovávej se. Takže dokud to neprokopnu, tady to okno, tak na mě nemůžou, dokonce můžu prokopnout i tohle a pavouci pořád nemůžou. Už by sice na mě mohli zombies a spol, ale pavouci ještě ne, tak já se mu tam seskočím, risknu to. A je po něm, haha, tady to si rychle vezmu. A vykoukneme, nikde nikdo, hurá, pryč zpátky rychle, tak připravit se. V jeskyně tma, takže tam jsou vždycky pazgřivci, ale taky v jeskyni bývají suroviny, protože jeskyně má v podstatě velký povrch, vám odhalí, spoustu bloků vidíte, aniž byste museli něco kopat, procházíte se a vidíte bloky celé, takže je velká šance, že některý z nich bude uhlí, železo nebo něco podobného. Takže půjdeme tam. Tady nikdo, fajn. Tady si vezmu, jak tomu říkají, vlákno. Dobře, to padá z pavouku. Začnu to tu osvětlovat, aby se mi tu právě nemohly zhmotnit potvory v té tmě. A odkoukal jsem pravidlo. A uhličko, výborně, tož tu máme suroviny. Teď to mám celkem pod kontrolou, kdyby se vynořil někdo z pozarohu, tak mám čas zareagovat, takže si tu můžu teďka vysekat trošku to uhlí. Většinu potvor uslyšíte, ale creeper ten chodí téměř neslyšně. Ono totiž creep
je v angličtině jeden z významů je plížit se, přikrádat se k někomu. Takže creeper je ten, kdo se přikrádá. No a on se k vám teda přikrade, pokradnu. A nic vám neukradne, akorát, že vybuchne. A ten výbuch má takové pravidlo, že když se k vám creeper přiblíží, nebo vy k němu, no tohle to je jedno, dám si tu pochodeň zase do vytěženého prostoru, aby mi tu nevznikaly potvory, abych měl jistotu, že z téhle slepé uličky nic nevpadne do zad. A co jsem nedořekl ještě, jo, ještě jsem tady začal a nedořekl, spoustu věcí si uvědomuju. Odkoukal jsem pravidlo, že pochodně se dávají vždycky vpravo nebo vlevo, to už jedno, jaký systém si kdo zvolí, ale prostě stále na jednu stranu, takže když se pak dojdu na konec nějaké sluje, tak když se pak vracím, vím, že musím mít pochodně po levé straně, že se vracím. Když jsou po pravé, jdu tam, když jsou po levé, tak jdu zpátky. To částečně pomáhá orientaci v jeskyních, což je problém. V jeskyních se ztrácí velmi snadno a každá pomoc se hodí. Tady teče voda, když do ní vlezu, tak ona mě začne unášet tím směrem, kterým teče, a když chci jít zpátky, tak musím jít proti ní a je to pomalé. Kdyby tam šel proti mě nějaká potvora, tak by mě to vlastně neslo přímo k ní, a kdybych před ní chtěl utíkat, tak nebudu moc, budu pomalý proti tomu proudu. A k vodě se asi ještě podrobněji dostaneme, a tady k těm kapalinám, voda a láva tu existuje. Ale princip je ten, že tyhle látky mají zdrojový blok. Tady v tom čtverci je prostě kostka vody, zdroj vody, která vytéká a už se blíží creeper. Viděl mě asi, jo. Ale proti vodě bude mít podobný problém jako já, což mi dává výhodu. Pojď, creepoš. Pojď. No, takže mám čas teďka doříct, on asi to vůbec nedá proti vodě. Dobře. Creepoš teda se přikrade, vybuchne, to jsme říkali. A jde o to, že když se k vám dostane na vzdálenost, myslím zhruba je to něco kolem 4 bloků, tak se mu aktivuje rozbuška, zasičí, začne tak jako se nafukovat. A pokud zůstane v téhleté vzdálenosti, tak za 1,5 sekundy vybuchne. Pokud se vám povede utéct, zvětší tu vzdálenost, rychle se od něho vzdálit, tak se to zase deaktivuje, on okamžitě vychladne a zase znova, jakmile se přiblížíte, zase máte tu sekundu a půl. Takže když se bojuje s creeperem, tak to chce ho seknout a rychle se stáhnout pryč, aby nestihl vybuchnout. Pak zase k němu, stáhnout se pryč a vybuchnout. Může taky pomoct to, že když se proti němu rozběhnete a seknete ho v rozběhu, tak ho to odhodí víc dozadu a tím pádem získáte tu vzdálenost mezi sebou a ním, kterou potřebujete. Creeper je lapen, teda nemůže proti proudu. A jak jsem říkal s tou vodou, je tam blok tady, ten čtverec, ze kterého ta voda teče, a zbytek už je voda, která vytéká z toho bloku. Jediný zdroj vody je ten samotný blok. Když já tam teď vrazím nějaký svůj blok, tak zničím v podstatě ten vodní blok. Nemůžou tam být dva bloky najednou, takže když tam vrazím hlinu, cokoliv, písek, jakýkoliv blok, dokonce i pochodeň tam se vrazí, tak tam bude prostě blok, voda zmizí, a i když ten blok pak zase vykopu, tak voda už se neobjeví. Zničil jsem ten zdrojový blok. Hele, dám to tam, jo? Voda přestala doteče a půjde po mně creeper, protože mu přestane bránit v pohybu, a viděl mě. Mám tu lepší pozici, mám tu lepší. Lepší je vždycky být nahoře. Pokud... viděli jste? Tak. Bum, tak teď jsem se nestihl vzdálit a vybuchnul. Naštěstí jsem byl dostatečně daleko, aby mi neublížil ten výbuch. Dá se v zásadě přežít i poměrně bezprostřední výbuch. Jak vybuchnul, tak mi sejmul, ne, tady asi louč nebyla. Ještě si tady můžu označit další pomůcka pro orientaci v jeskyních, tak si tu můžu dělat třeba takovou jakože bránu, kterou si označím dvěma pochodněma, že tady se jde nahoru. No a vydám se dál prozkoumávat jeskyně, postupně tam budu rozmístěvat louče, abych si postupně vlastně zabránil monstrum se objevovat znova, a ty, co tu jsou už objevené, protože tu byla celou dobu tma, tak tu nějaké budou, tak ty vybiju a bude klid. Pokud ovšem jeskyně nebude obrovská, já nezjistím, že prostě mi došly louče a už jdu půl hodiny a pořád to vede dál a dál a už jsem úplně ztracený a nevím, jak se vrátit a tak dále. Takže vyzkoumám louče stále doprava a konec slepé, výborně.
Byly tu nějaké surovinky? Někde něco? Nic. Uhlíčko, železíčko. A železíčko, hele. Takže železo si tady může samozřejmě z té tmy, tady už jsem to všechno, odkud jsem přišel, tady jsem zahnul. A tady ještě neprozkoumaná větev, odkud na mě může něco vybafnout. Tak já teďka buď můžu tady patrně kopat, anebo si tam ještě zajdu a trošku si to osvětlím dál, abych měl jistotu, že tam nikde blízko někdo nečíhá. A jak jsme si říkali, a zvoní mi telefon, momentíček. Tak, jsem zpět. Zpátky k napínavému okamžiku, jo, tady jsem, teď budu chvilku funět, protože jsem běžel po schodech. Tak. Proskoumáváme dále. Louč je vpravo, uhlí, výborně. Tyjo, temnota, co tam bude? Docela prudký pokles, dole netopír, netopíři jsou hodní, nic nedělají. Akorát piští a tím pomáhají odhalit zemní prostory. Tak, co tady za rohem? A jsme na konci slepá ulic. Ale slyším teď z vodu. Někde tu je blízko voda. Prokopu se k vodě. Ale nejdřív to tu teda všecko vysekám. Matroš se hodí. Uhličko. Tak, černé zlato. My tu na Ostrávsku máme k uhlí vztah. Rubu. Všecko jsem to vyrubal. Tak, co tu máme ještě kostku, jenom tak cvičně si rozbiju, zavazí. Tady je železo. O, to byl opět divný zvuk. Zase, že by ten jeskynní s dvěma nn. To by byly 4 nn. Dobrá, tak vykopu. Teď kopu nad sebe. A je pravidlo, že se nemá nikdy kopat přímo nad sebe, protože na vás něco může vypadnout. Nejhůř tak asi láva. Pardon. Nebo váš zavalí štěrk nebo písek, pokud tam je. Ale ne vždycky se to dodržuje teda, ale je dobré tohle pravidlo pokud možno respektovat. Jako není to rozhodně blbost. A stejné pravidlo platí i pro kopání pod sebe, kde zase hrozí, že do něčeho spadnete. Dokonce bych řekl, že pod sebe je to nebezpečnější, protože když je pod vámi láva, tak do ní rychle spadnete. Když by byla láva takhle vysoko a já bych kopal pod ní, tak uvidím září, hned jak se rozpadne ta kostka a stihnu utéci. Když už jsem podkopal kostku pod sebou, tak už utéct nestihnu, protože už padám do lávy. Tak, vyzbíral jsem tam uhlí. Kde ještě jsme to tady něco? Tady bylo někde nějaké ještě uhlí a ještě myslím jedno velké uhlí. No uhlí je spousta, jak vidíte, o uhlí většinou nebývá nouze. Když se člověk vypraví do podzemí, tak prostě uhlí najde. Pojďme. Co kostka, to jedno uhlí. Teď bych mohl kopat tady, ale to by bylo pod sebe, co když je pod tím láma, tak do ní spadnu. A myslím, že slyším lávu, to žbluňklo. Někde vpravo, podle zvuku. A žbluňklo to tak, jak žbluňká láva. Kde mám louče? Došly mi zase louče. Tak pojďme, ještě si vyrobím další. Už mám 64 uhlí, kompletní hromádku, kompletní štos. Uhlí, ještě 8 loučí, kolik to mám, 3 železa a 64 uhlí, pěkné, tady mám ještě oko z pavouka jedno, co jsem získal, dobrý hlad je OK, zatím mi do sytosti chybí jedna kost a ten steak, teda myslím, že to bylo, že to byly 4, že mi dodá 4, takže je zbytečné ho jíst dřív, než jsou 4. Ono je to s tím hladem a tady těma věcma kolem poněkud složitější, ale pro naše účely výukové prozatímní stačí tahle verze, kterou jsem vám řekl. Obecně vlastně tohle je pravidlo, na kterém se domluvme. Já to vlastně hraju totiž
stylem pro začátečníky. Kdyby hrál sám a netočil to, tak hraju agresivněji, rychleji, bylo by to prostě, dělal bych 5 věcí najednou a podobně. Ale protože chci, aby začátečníci si mohli v klidu se naučit ty základy, tak to zbytečně nekomplikuju a hraju to prostě tak, jak by to vlastně, kurňa, už dost. Jak by to podle mě měl hrát ten, kdo bude začínat. Zhruba samozřejmě ono, každý to bude hrát trošku jinak. Můžete si zvolit v pořadí, v jakém budete, jo, co chcete dělat dřív a podobně, ale zhruba ten systém, nejdřív dřevo, potom nějaký ten kámen, s kamennými nástroji vykopat nějaké uhlí, železo, přejít na železné nástroje a tak dále. Potom tam jsme ještě nebrali, tak ten princip si myslím, že je OK. Dívám se, že nahráváme už 40 minut, takže já myslím si, že vám teďka povím to moje, jak já to říkám, co to říkám, jo, mějte se. Takže vám povím, mějte se a budu pokračovat dál. Rozstřihnu to vlastně a začne hned další zdravíčko, další díl, který teda bude uploadnutý hned v zápětí, dokud jsem v těch jeskyních. Takže mějte se.